doufám, že mě rozumíš. Dřív tady někdo mohl bejt a dostal se už na takový technologický level, že vytvořil virtuální, vole, svět na takovým levelu, ve kterým teď my jsme. A samozřejmě, že nás všechno bolí, ty vole, samozřejmě, že nás bolí, když ty kopneš do vajec, ty vole, jednou jsem vysavač mě lupl do koulí, když jsem zatahoval tu zásuvku, normálně mě to najebalo, ty vole, děláš si prdel, normálně, borec má nik mrda tady gildu, tak pojď, dostal jsem docela mrdy. Tak prostě jasný, že pro nás je to realita, ty vole, rozumíš, kdo ví? Já se o tom nemůžu bavit, já úplně miluju vesmír, miluju to s váma řešit, ale rozjel se to na takový úrovni, že teď každý mi posílá vesmír, ty vole. Já vám na to nemůžu odepisovat, já se s váma do prdele nemůžu o tom bavit, to je reálně úplně na palici, hoži. Reálně. Takže vesmír, hoži. Vesmír. Včera jsem byl, by the way, včera, pro vás asi předevčírem, jsem byl na focení s paní Lenkou Hatašovou, byli jsme fotit nějaký produktový fotky, jako fotky s mýma tričkama, s merčem a dokonce mám nějaký soukromý fotečky, jak jsem zvědavý, jak to vyleze. Jeezy, po dlouhý době jsem si dal řádný foceníčko, jako, já úplně nedávám foceníčko, jo, hoši. Pálej na vás žárovky. Úplně 7000 stupňů, potíte se, teď paní Hatašová největší profík, jako fakt profík, úplně jsem si to užil, že prostě mě fotila taková profesionálka a já prostě nevěděl, jak se mám hejbat a říkám vám, že takhle, jak jsem si zahejbal s krkem, vole, tak jsem si nezahejbal s krkem za poslední rok, já jsem se fotil ze zadu, takhle, ne, jakože tričko, aby šlo vidět na zádech tričko a otočil jsem hoši hlavu s tím svým tučnějším krkem úplně na bok, nejvíc toto existuje na bok, víc to prostě ani nejde, víš co. Paní Natašová, ještě víc tam je tu hlavinku. A já říkám, ty vole, tak to si normálně zlomím vás, hochu. Normálně si zlomím vás a nakonec jsem to, vole, protočil. Pešlákovi, mýmu kamarádovi, prohra, jsem řekl, prohra, dones 4XL trička, prohra, ty vole, vidíš to? No, hoši, tak tady se teď něco stalo, moment. Hned se vrátím tím tričkám. Pešlák, počkej, vole, kamaráde, počkej, vole. Chlapci, začínám dostávat solidní CRS. Chlapci, co se stalo, vole? Už jsem šel tak moc hore, že teď dostávám nějaký silný protivníky, no. Síla 7000, obratnost 15000, no tak já nevím, do koho mám jít, jako inteligence, ten mě taky spálí, ty vole, úplně na úhel. Malefik, ten se healne, totálně. Ty vole, zkusíme mága. Ctibora, ty vole. Ctibore, dostaneš CRS. Ctibore, dostaneš CRS! Ctibore, ty šuline! No to nemyslíš vážně, ty vole! Reklamní přestávka. Dámy a pánové, v této chvíli Karel už odehrál 50 arén. Jelikož je Jitrnice a nezapsal si to na papírek, který stál úplně za hovno, oznamuji vám to nyní. Počet vyhraných arén z 50 je... Hoši, doufám, že jste někteří z vás vyhráli, že jste z těch z 50 arén tipli, kolik jich teda vyhraju. Vyhrál jsem jich teda víc, než jsem myslel. Dole máte vodka, Stašek, jsem Fidget a Karle. Ty si klidně dál povídej, říkej tvoje zážitky o vesmíru, o tom, jak nehubneš a o tom, jak máš malýho pindoura, ale challenge už si dohrál, ty trnice. No tak ještě k tomu, co se stalo včera, tak Pešlák mi měl donést nový trička 4XL, aby jsme je nafotili, protože já mám doma 5XL a 6XL a mě to je velký, jako reálně mě v tom plandá pupek, takže vypadám 10x větší. Borec mi donesl 3XL a musím říct, že do toho ještě se nevejdu, do těch 3XL, protože ty 3XL jsou bez tak jako 2XL, vole, tak jsem si to nasadil a on se přede mnou stál, a jsem si to nasadil a vole, do mé místo lezl pupek a místo toho, aby řekl, ty vole, pozral jsem to, tak se mi vysmál, vole, takže jsem se fotil tom velkým a snad to bude vypadat dobře. Až budou fotečky, tak vám nějaký ukážu už. A jako teď se vraťme zpátky do tohohle. Easy. Já jsem normálně přestal počítat ty arény, štěstí, že tady máme counter, já si myslím, že má, ale jako teď se nám docela napočítal, průser. Hele, tak tohohle hoši, jestli nerozbiju, tady tu paní, jestli nerozbiju, tak jsem fakt smetí. Tak jsem normálně smetí a odcházím. Ty vole, no ještě aby ne, ty vole, ještě aby ne. Klákodik, se jsme roštípali už, nebo přepálení. Tak ukážeš, jak jste přepálení, kamaráde, vole. Já tě přepálím, ty vole, jak olej na pánvi, kámo, čekuj. Já nejsem slabý, vole.
Já, vole, nejsem, já chci, abyste vyhráli hůbky. Já chci, abyste vyhráli houby. Tento vypadá nejvíc. Tohle rozbiju. Tohle je rozbiju jak vázu. Vázu! Oh shit. Oh shit. Oh shit, tak tenhle borec je jako z tvrdýho kamene, vole, ale nemá šanci, kámo, s tou jeho flusačkou, čekuj to. Varle, pust tam něco, nějaký kryt, ne? To je easy. Easy, ty vole. Já zapomněl. Dobře, kamarádičku, dobře. Let's go, let's go. Začínám to feelovat, hoši, začínám to feelovat, přijde mi to dramatický, proto už nemám co říct. Chci mít co nejvíc výher, ale zároveň jsem vám radil, ať sadíte, že dám jenom 5 aren, ty vole, takže zároveň jsem vás podělal. Protože jsem nevěděl. No. Dobrý, stahujeme to dolů, nevadí to vůbec ničemu. Máslová koule! To mi říkal jeden týpek na základce, že jsem máslo. Ale jako že se roztýkám, ne jako že nic neumím. Hajzl zasranej. Tak hoši, dáme tuhle arénku a příště se pustíme do finálního žebříčku. Pojď máslová koule. Easy business. Easy business. Hoši, příště dojedeme tenhle arénovej nátěr a uvidíme potom, kolik jsem jich zandal. Nezapomeňte hodit like, budu se na vás těšit u dalšího videa. Zdravíčko, lásku, mír duši.